Takže já vás všechny zdravím u dalšího dílu Fish Surfing Series, a to tentokrát tady od té rozfoukané svazové lokality, na kterou jsem vyrazil se svým kamarádem Petrem Brychtou na Sumce na 2 dny. Máme před sebou takovouhle výpravu, vybrali jsme si klasický český stoják, ale bohužel všechny podmínky jsou proti nám. Fouká ledový vítr, ochladilo se snad o 10 stupňů, dneska ještě ke všemu úplněk, což je úplně nejhorší kombinace všech možných okolností, jaká mohla nastat. Nevíme úplně přesně, jak se ty ryby budou chovat, takže budeme ty nástroje umísťovat do různých hloubek a pokusíme se udělat jakýkoliv záběr, aby se nám podařilo ty sumce najít. Když se nám to nepodaří, tak máme naštěstí únikový plán a přesuneme se na jinou lokalitu, kde by ten záběr snad měl být hodně pravděpodobný. Takže uvidíme, jak to celý dopadne. Snad vám ukážeme něco tady o tom chytání, snad ten záběr uděláme. A pokud ne, tak se aspoň přesuneme a poznáme třeba jinou vodu. Pojďte se na to s náma podívat. Tak protože se nám mění počasí, ochlazuje se nám voda a tak dále, tak se pokusíme dochytat ještě nějaký menší nástražky, sedneme rychle do lodi. A protože nástrah je vždycky alfa omega úspěchu, tak se zkusíme podívat na jedno místo, kde bychom nějaký měli nachytat. Přesuneme se tam, zkusíme rychle nachytat nějaký malý skaláky nebo menší plotice a tak podobně. Dovezem to zpátky a odvezem to k bojkám. Tak nám držte palce, ať něco chytneme a snad budeme brzo zpátky. Co ti budu povídat, nechytli jsme vůbec nic, teďko jsme se vrátili, máme ve vezírku nějakých 6-7 cejnů, takže nástrahou toho moc nevymyslíme, budeme muset použít to, co máme. Jediný, s čím zkusíme trochu experimentovat, tak jsou hloubky, protože předpokládám, že ten vítr a to ochlazení ty ryby nějakým způsobem srazilo z hladiny trošku do sloupce, takže ty pruty dáme do různých hloubek, předěláme montáže, já teď ty pruty vytáhnu, trošku to zkusím předělat. A zavezem to s čerstvýma rybama do různých hloubek, trochu jinak než to je a budeme doufat v zázrak, no, není to úplně ideální. Takže vyjeli jsme na vodu a protože trošku nevíme, co s tím, tak jsme zkoušeli ty nástroje pustit hloubš, protože si myslíme, že při tom úplníku ty ryby asi nebudou lovit úplně u hladiny, tak jak to třeba za těch běžných teplých letních nocí bývá. A Petr zkusil vyvízt vlastně svoje pruty, zavezli do nějakých 7, 8, 9 metrů. Jakmile tam ty nástrahy pustil, tak mu během pár minut v podstatě chcípli. Takže tam evidentně není kyslík, tak já se teď tady zkusím porozhlídnout. Projedu se echolotem vodu, podívám se, v jaký vrstvě vlastně se ty ryby pohybujou. A tam, kde vlastně ta hranice toho kyslíku bude únosná, tam, kde ta bílá ryba, ty cejní a ty ostatní ryby se pohybují, tak tam budu umisťovat ty svoje pruty. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože každý den se to mění a myslím si, že to počasí s nimi docela zahejbalo. Ale myslím si, že to bude dobrá cesta k úspěchu, protože není se tady úplně čeho jiného chytit. Jo, tady je úplně nádherně vidět teď, jak jsme vlastně našli ty potravní ryby. Jsou to většinou hejna cejnů, které se pohybují v nějakých 3-4 metrech, maximálně do 5. Tam, kde mají dostatek kyslíku, tak i tam budu umisťovat svoje nástrahy, protože ten sumec nebývá nikdy daleko a je to vlastně jedna z málo vodítek, kterýho se tady dá na této vodě držet, protože je tady plochý dno, není se tady úplně čeho chytit a pokud vidím, že ty ryby se pohybují v takhle malém rozmezí, tak se budu snažit i ty svoje nástrahy tam dát a doufat, že ty sumci se budou v té vrstvě pohybovat s nima nebo lehce pod nima. Tím bych neměl udělat chybu, kyslík tam evidentně je, takže to tam dáme a uvidíme, snad to bude cesta. Takže co s tím vymyslíme? Mám tady montáž, kterou jsem už ukazoval v předchozím díle při chytání vlastně na trhačky z hladiny. Je to jenom metrová jednoduchá montáž bez jakýkoliv zátěže. S tím rozdílem, že jsem tady použil trojháček, který vlastně věším pod nástražní rybu na volno. Mám tady ještě takovýhle pomocný malý jednoháček, který vlastně dám té rybě do řítní ploutve a trojháček visí volně pod ní. Není to věc, kterou používám úplně často, nicméně pokud ta nástražní ryba je větší a chytám takhle z hladiny, tak se to použít dá, protože předpokládám, že ten útok přijde ze spoda a háčky před rybou by nemusely úplně stačit. Používáme velký cejny okolo 40 cm, že tady to místo má. Co s tím provedem? Viděl jsem, že ty ryby jsou v nějakých hloubkách 3 až 4 metrů, takže tam dám zhruba nějaký 3,5 metrový návazec, vlastně jenom tu horní část nad háčkama teďko vyměním a prodloužím na nějaký 3,5 metrů. A přidám tam vlastně 40 gramový olůvko, který tu rybu snad přitlačí trochu dolů, aby se pohybovala někde v tom okruhu, kde potřebuju a nevynášelo mi to tolik na hladinu.
Takže to takhle celý prodloužím, upravím, dám tam novou čerstvou nástrahu a odvezem to zpátky do vody. Takže konečně to mám hotový, mám tady zhruba 3metrový návazec z jedničky monofilu, opatřený vlastně jedním jednoháčkem a jedním trojháčkem. Trojháček mám ještě tady vylepšený pomocným jednoháčkem, který píchnu vlastně do řitní poutve nástražní ryby. Jednoháček pak půjde do tlamky, protože tím jak fouká, tak ta voda relativně táhne a nechci, aby mi to tu rybu vynášelo bokem směrem k hladině, takže takhle to mám připravený, celý jsem to ještě tady doplnil 40 gramovým olůvkem, abych tu rybu udržel v té hloubce, v jaký potřebuju. Jdu si to teďko celý ještě rychle udělat na druhém prutu a jdeme to odvízt konečně do vody. Takže teď si vlastně ukážem, jak usazuju bojku tady na této přehradě. Tak jak to máme naučený už, mám tady klasickou bojku, o kterou budu vyvazovat svoji montáž. Vlastně ta montáž se o nic moc neliší proti chytání u břehu a vyvazování o různé překážky, akorát s tím rozdílem, že ten pevný bod není tentokrát nějaký keř, strom nebo břeh, ale je to právě bojka, kterou si tady takhle umístím. Takže si tady nadjedu na místo, na který potřebuju. Mám připravenou bojku s nějakýma 10 metrama provazu, vždycky je důležitý si ten provaz nechat trochu delší, než je reálně ta hloubka, aby ta bojka nebyla úplně svislá, ale byla tam trochu vůle. Pustím si tam kamen, může mít nějakých 7 kg. Musím dávat pozor, aby mě to nestáhlo. Tak, teď jsme na dně, zapadlo to krásně do bláta, tam to bude držet. Mám tam nějakou 2metrovou rezervu šňůry, i kdyby vlastně pohnuli s vodou, případně když projede loď, tak aby tam byla vůle. Na bojce mám potom připevněný systém, který už znáte z předchozích videí. Je to komerčně vyráběná špůlka se šňůrkou, ze který si odmotám nějakých, já nevím, 10 metrů, to by bylo moc, do 10 metrů šňůry. Na konci si to na tom plováčku zafixuju. Připevním si trhačku. Tak, celý to zkontroluji, aby se mi to nepomotalo. Dobrý. Mám vlastně připevněnou trhačku. Můžu si to trošku nadjet. Celý si to napnu, abych věděl, jak to mám srovnaný. To naštěstí přestalo foukat trochu, takže se to dělá mnohem líp. Tak to by stačilo. Teď je krásně, jak se se mnou srovnává ta bojka. Mám tady ten odstup. Můžu vlastně připnout samotnou montáž od prutu. Mám tady prut bez ryby, rybu si sem dojedu ještě píchnout čerstvou. Abych vám to teď byl schopný ukázat a také nasimulovat, tak jsem to vzal jenom s čistou montáží. Pustím si to do vody. Připnu trhačku do klipu. Celý to napnu a můžu valit zpátky ke břehu. Vlastně vtip je v tom, že celá ta montáž bude vyšponovaná ve finále nad hladinu, není tam žádná kačena. Celý to dám do stojanu a dopnu to tak vysoko, abych žádnou šňůru neměl ve vodě a opravdu tam byla jenom ta ryba v dostatečné vzdálenosti od té bojky. Můžu ti podat prut, Peťo?
Takže balíme, noc nám nepřinesla vůbec žádnou změnu, bohužel se nám nepodařilo udělat ani jeden záběr, Petr už tam stahuje bojky z vody, já to v rychlosti pobalím a pokračujeme na další lokalitu. Bohužel to úplně nevyšlo, ale uvidíme, teď přesuneme se na takovou vodu, kde těch sumců je opravdu hodně, je to trošku jiný charakter té lokality, je to mělký, měly by tam být různý přirozený úkryty, měla by ta ryba jít snadno lokalizovat, tak se tam pojedeme na jednu noc podívat a snad se něco podaří. Tak máme to zabalený, beru kluky na jinou vodu, na přehradě jsme moc úspěchů neměli. Kuba jel po vodě a my teďka naložíme člun a jedeme za ním. Tak jo, my už jsme vybrali místo. Ještě musíme počkat na Kubu, protože dostal od policajtů pokutu. Měl to teďka vyřídit na úřad a my zatím zkusíme nachytat nějaký nástražky a budeme na ně netrpělivě čekat. Místo jsme vybrali takový, že tady můžeme s Kubem roztávat pruty jak na ten ostrov, tak tamhle dozadu na tu rejhu pod ty stromy. Vypadá to moc dobře, tak budeme doufat, že se konečně štěstíčko nějak na nás usměje. No kde seš? My už tady na tebe hodinu čekáme. Tady kucí. Ještě jsem byl na policii vysvětlovat. Ale měl jsem to jenom za 2 kilíčka za špatný parkování, takže to je za námi. Už jsem si myslel, že bude klid chvíli. Tady přijedeme na místo, vezu si věci za klukama a Petr zjistil, že je to tady absolutně zoufalý s nástražkama, takže to tady zase jenom vysypu, jedu do auta a jedu ještě s Petrem feedrovat k nějakému jeho kamarádovi, který tam má pěkný plotice, takže ještě tak na hodinku máme co dělat, snad to zvládneme rychle a vrátíme se a konečně budeme mít nástrahy a budeme moct zavít pruty. Jsme zpátky z výletu a už to vypadalo, že dneska ani nezavezem, normálně tenhle díl ukončíme a pojedeme domů a naštěstí jsme objeli půlku okresu, vyzkoušeli nějaký vody, na kterých nachytat nástražky. Byl to velký problém, ale Petr naštěstí má na zahradě rybníček a nějaké možnosti nachytat nástražky, takže se nám to podařilo. Přivezli jsme s sebou teď asi 15-20 různých ryb. Máme tady nějaký líny, karasy, cejny, cejnky, všechno možný. Takže vymyslíme různé montáže na různé ryby, vybereme různé místa, všechno to tam prozkoušíme do několika možností a doufám, že to přinese nějakou rybu, protože jsme si fakt mákli a myslím si, že bychom si ji sakra zasloužili. To jsi rád, že už to máme zavezený, vaj taky. Jsem, tyjo, bylo to dlouhý a zároveň ten den tady na to všechno hrozně krátký, no. Je no, tyjo, museli jsme se přesunout z přehrady na úplně jinou lokalitu, nebylo to vůbec daleko, ale prostě nevezli jsme si nástražky, potřebovali jsme nachytat čerství, spíš menší rybky. Byli jsme vyslaní na jednu lokalitu, kde jsme je měli nachytat, všechno se tam prostě zase pokazilo, takže nakonec to zachránil Petr u sebe doma na rybníčku v dojezdové vzdálenosti, jakž tak, takže jsme to tam zmákli. Vybrali jsme nějaký místa, zavozili jsme to tam narychlo, ale už tohle to máme docela zmáklý, takže si myslím, že to tam je dobře. Já nevím, jak jsi vybíral ty místa ty. Hele, já jsem se přizpůsobil tomu úplňku, vybíral jsem si ty stinný místa kolem břehu, pod stromy. Tady jsem si zase zkoušel větší hloubku, zase stinný místo, na druhé straně jsem vybíral, dával jsem to na tu špici pod ty stromy. Jo, tam je to moc pěkný. Vezmi se to všechno podél břehu, viď? Prostě klasika tam, kde se ta ryba bude schovávat, ideálně ve stínu.
příště, jak se ten měsíc bude točit, tak je potřeba s tím počítat, aby to tam zůstalo co nejvíc ve tmě. No. Já jsem vybíral podobný místa, je tady vlastně takový ostrov, ke kterému jsem to dával, dal jsem z každé strany jeden prut. Pak je tady takový malý ostrovek v ploše, ten je docela zajímavý, protože je u něj hnedka větší hloubka, takže jsem je tam hodil, že to o něj šlo krásně zavázat. Něco jsme dali i do úplných mělčin, ale všechno, aby to bylo tak nějak schovaný. Vyzkoušeli jsme vlastně různý druhy ryb, já nevím, co jsi tam dával. Já jsem dával cena a lína. Ty jsi tam měl, myslím, karase a... Jo, něco je tam po jedné větší rybě, něco je tam po dvou. Ale co je důležitý, že ty ryby jsou živý, že cinkají, něčeho se bojej, to je dobře, není to tak mrtvý. To je za mě po 2 dnech aspoň takový malý, nadějný jako ryby plus, no. Ale uvidíme, večer se blíží, konečně zaleze sluníčko a přijdou zase ty nadějné hodinky, na který celý den čekáme. Se fakt těším, až si jenom sedneme a budeme se na to koukat. Taky. Tak je to tady celkem příjemný. Teď už není takový vedro. Pořád prší prostě. Pořád se střídá tlak, lítá tady teplota nahoru, dolů, všechno je úplně jak na houpačce. Tohleto ty sumci vůbec nemají rádi, střídá se bezvětří se studeným větrem jako blázen, který je zase teďko zpátky. Včera už to vypadalo, že bude pěkně. Byl pěkný podvečer, věřili jsme tomu, ráno jsme se zbudili zase do totálního marastu, takže nebudeme bojovat s něčím, co nemůžeme vyhrát. Nepomohl ani přesun z přehrady tady na tu menší stojatou lokalitu. V podstatě jsme neudělali za 48 hodin záběr. Takže to prostě ukončíme. Nebudeme se tady trápit, ale jsme s Petrem domluvení, že se na tyhle lokality budeme teď průběžně vracet. A já si myslím, že se nám tady ještě nějaká pěkná ryba podaří. Takže tohleto video nevypínej, vydrž u něj a pojď se s náma podívat, co se nám tady podaří nachytat. Yes. Takže od začátku jsem říkal, že se vrátím. Tohle to je výsledek. Podmínky byly všechny proti nám. Počkal jsem, až si to sedne. Počkal jsem, až se ustálí počasí, až se udělá zase hezky. Nachytal jsem si dobrý nástražky. Zavezl to tak, jak bylo potřeba. Tohle je on. Yes. 220 cm ryba. Pojďte se na to. To je úplná bomba. Úplná. Yes. Přesně pro tohleto jezdíme na ryby, ne vždycky to s kamerou vyjde, ale není to jenom o tom, chytáme ty ryby hlavně pro sebe. Tentokrát to s kamerou nevyšlo, tak jsem vám ho tady musel takhle chytit potom. Nebo vrátit zpátky v vodě. Ať se vám všemu bude daří, tohle je třešnička na dortu této sezóny a tuhle rybu si budu dlouho pamatovat. Hlavně, to nejdůležitější, ty ryby patří zpátky do vody. Když je nebudeme pouštět, tak je nebudeme ani chytat. S Kubou jsme se sice vrátili domů, ale já jsem bojkám zůstal věrný, vrátil jsem se, posunul jsem se o pár metrů dál a povedla se mě hned půl hodiny po setmění takováhle ryba 180 cm. Nádherně zbarvený, těžká ryba. Můžeme prolínout a budeme ji rychle vrátit v vodě, zavezeme to a budeme doufat ještě v jednu. Nádherná ryba. Vracíme ho do svého živlu.